Letos jubilejní, již 20. setkání Dobřížských s Mikulášem se odehrálo kde jinde než na Mírovém náměstí. Ještě před příchodem Mikuláše vystoupili na pódiu i pod ním žáci Dobřížských škol a mnoho dalších. A svatý Mikuláš přichází mezi nás. Krásná jména, děkujeme. A jablouček se kal, souček, kdo se kal, jsem paleček, čej jsem panu doktorovi, pan doktor mi povídá, co jste brouček udělal. A já brouček jsem chal, souček, posekal jsem praleček. Čel jsem panu doktorovi, aby mi dal plastíček. To bylo moc hezký. Tomu Bohu, malému dětátu, Kristu Jezu látu, to bylo moc krásné. Miku, Mikuláš, přišel z Čechy na guláš. Miku, Mikuláš, přinesl na zimní čas. Rozkaz, abyste dali všem hodným dětem cukrátka. A šup! K mikulášské veselici na Dobříši se váže také tradice rozsvícení vánočního stromu. Letos pod ním zanechal pro všechny občany Dobříše Ježíšek ve spolupráci s místní firmou velikánský vánoční dárek. Přeji vám krásné, klidné Vánoce, šťastný nový rok, hodně zdravíčka a spokojenosti v rodinném kruhu. A protože víme, že Ježíšek přináší dárky, tak já se jdu podívat, jestli máme nějaký dárek pod tím naším stromečkem. Odhalíme stroj. Takže děkujem ještě jednou, věřím, že nám bude dobře sloužit, tak jako jeho starší bratříček. A ještě jednou moc krát děkujeme a mnoho štěstí v novém roce.